padá na vás jarní únava, není nic jednoduššího, než nabrat síly v některé z evropských metropolí. A stačí vám na to víkend, Eurovíkend. A právě o typech, kam jet na Eurovíkend, si budu povídat s Michalem Bušelou z Invie. Dobrý den. Dobrý den. Nějaká klasika, co určitě nesklame, co doporučujete? Takže blíží se nám Velikonoce a s nimi prodloužený víkend, což je ta ideální příležitost, kdy vycestovat. Prvním neúplně klasickým typem by mohl být turecký Istanbul, což je město na rozmezí dvou kontinentů, které díky tomu nabízí kombinaci orientální kultury a západního stylu života. Prohlídku města lze strávit nejenom pamětihodnostmi, ale i nakupováním na vyhlášeném Grand Bazaru. Druhou klasičtější destinací by mohly být Benátky v Itálii, což je jedno z nejromantičtějších měst v Itálii, proslulé svými kanály, gondolami a architekturou. A něco netradičního, kam vyrazit? Takže určitou alternativou právě k leteckým zájezdům by mohl být výlet na předměstí Stuttgartu v Německu. Zde se nachází muzeum značky Porsche, což by mohli ocenit zejména pánové. Na rozsáhlé ploše zde můžete shlédnout více než 80 historických exponátů vozidel, doplněných o více než 200 současných modelů, prototypů a sportovních verzí. Co Eurovíkend pro dámy? Dámám by se mohlo líbit v holandském Keukenhofu, což je největší květinový park v Evropě. Zde vlastně na ploše zhruba 32 hektarů každoročně na jaře rozkvétá téměř 7 milionů rostlin různých druhů a zároveň se park nachází nedaleko hlavního města Amsterdamu, což je ideální příležitost, jak obě návštěvy zkombinovat. Čtyři zajímavé tipy pro Eurovíkend nabídl Michal Bošela z Invie. Díky. Díky.